Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15a, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej a napiš, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst první úlohu. Klaun dá Mílovi 11 balónků, ale Mílovi jeden balónek ulétá. Osobil byl neopatrný znázorníme 11 balónků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oddělíme desítku a ještě jeden balónek k tomu. 11. Jeden ulétá, to znamená, že někde je pryč. Fouk. Tak, otázka. Kolik mílovi zůstalo balónku, když mu ten jeden uletěl? Pokusíme se to vypočítat. Jak to uděláme? Tak tady příklad. Měl 11, 11, když ulétá, tak zmizel, pryč, krtnu to, minus 1 rovná se 10. 11, minus 1 rovná se 10. A nezapomenout na odpověď, mílovi zůstalo 10 balonků. Druhá úloha. Klaunda. Pavle 12 balónků, ale Pavle 2 balónky ulétají. Zkusíme znázornit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12 balónků má Pavla. Ta je neopatrná trochu více ne jeden, ale dva jí ulétají. Fouk jeden, fouk druhý. Tak, kolik jí zůstalo, Pavle? 12 minus 2 rovná se 10. Čili na otázku, kolik balonků zůstalo Pavle, mohu odpovědět, Pavle zůstalo 10 balonků. Tak já si myslím, že Kamilu Vítka i káju dokážete vypočítat sami.